Takže čau, zdraví tě Erko u nového videa z Techitu Classic. Řeknu vám nějaký info, protože jsem hrál trochu za kamerou, takže jsem byl asi hodinu v dole v branch miningu, kde jsem těžil. Můžete vidět, že jsem natěžil docela hodně toho, měl jsem tak půlku té bedny, takže jsem toho natěžil docela hodně. A jinak tady redstone jsem těžil a nikolit taky těžil. A jinak jsem nechal, počkej, já se vyspím ještě. Hraju na normal, no, tak se vyspím. Tak, jinak jsem nechal těžit můj lom, vám ukážu, kolik toho mám. To vlastně nechal těžit, ale už jsem je naplnil tuhle, takže to lítal všude okolo. Je toho tolik. No a na dnešek mám připravený, že postavím vodní elektrárnu. Koukal jsem se na to, jak jo, ještě mám v si ukázat ještě předtím. Ještě jsem mimo kameru zjistil, jak funguje tohle, protože tam vlastně nesměl jsem tam nic mít, nesměl to pracovat, aby všechna energie šla do tohohle. A ještě, a jsem další dva, co takhle po krajích jsou vlastně. Kolem toho jsou ještě glowstone, nebo by to mělo být rychlejší. To byl takový fail, a mám už 10, super. No, takže to byl takový fail a jo, a dál jsem chtěl říct, že budu dělat tu vodní elektrárnu. Lagy. Dobrý, budu ji dělat asi tady někde, počkej. Asi tady bych ji dělal. To je dobrý. Koukal jsem, že není zase tak rychlá, ale chtěl jsem si ji vlastně postavit. Takže asi začneme ji stavit. Takže nejdřív potřebuji si udělat něco, kde to bude. Kde bude ta vodní elektrárna, to udělám ve skle. Takže tady, že si to udělám takhle, tak má být. Aby tady byla trubka a tady byly, takže takhle. Tady bude trubka a tady bude, no, takže třeba takhle ji postavím, to máš zatím jedno. Tak ještě si tady postavím takhle. A takhle, tak a teď něco, no ještě na tu podlahu, takže já to ještě na podlahu, aby byla pěkná. To navedu takhle a tady to udělám do výšky, tak nevím kolik, tak 5 asi. Tak. Teď mi to trochu seká. Nevím, hraju fakt na malý detaily, ale dneska se mi to nějak seká. Měl se ještě předtím restartovat počítač. Co bude další skla? Jež. Ty jsou tady, no, tady. Musím radši rovnou 2 staky, super. Rychle. Jo, jasný. Takže takhle. Tak. Pak se ještě udělám ten jetpack, to ještě nevím, to asi dělám mimo kameru, jak jsem ho ztratil. Ještě jsem ho doteď nenašel, asi jsem mi musel někde vypadnout z inventáře a už se respavnul. Tak. Tak to by byla asi ta základní nádoba na to, teď budu třeba naplnit vodou. Takhle asi. Tak. Tady zatím děláme vchod. Tak. Vlastně ne. Teď já tam budu dát tu vodu. Já si potřebuji dělat nějaký schody tam. Tak. A budu na to potřebovat... Nevím, musím prostě všechny kyblíky. Tak, kolik tady mám nějaký... Ale ty nejsou na... Kde mám? Tady. Tady. Já jsem mu 2. A vidím si někde nekonečnou vodu, až dorazím k vodě, která je nejblíž asi tady. Teď zatím nepracuji, já tam pak musím dát to, ale mám plnou tu truhlu a pak musím všechny ty kameny a ty sračky musím hodit do toho energy, na ty MCčka, mám hlad. A aby to mohlo pokračovat a bylo tam další místo. A právě jsem to přešel. Tak, udělám si tam někde nekonečnou vodu. Udělám si asi...
Nevím kde. Někde vevnitř. Tady by mohla být. Takhle. A tady je to. Sakra. Tak, a jsem ještě dát tam nějak blok. Tak, super. A ještě ten. Choupeš u sebe ten katalyst. Jo. Naplním si všechny kyblíky. Tak. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Jo, kdybych jsem se takže. Super, takže teď to budu naplnit, ale... Jo, teď musím naplnit, ale nevím, jestli tam ale udělám ještě všude stojatu, protože nevím přesně jak to má být, až tam budu muset skočit. Takže musím asi do kraju dám, takhle. Ale teď asi jsem ještě neutvoří ta. No, ještě tady. Takže když dám naprosto, tak mám po... Super. Tak, teď potřebuju nějak vylézt, jak to udělám. Dám si do rohu blok. Tak, teď ho pod sebou podkopu. Já si to znovu nekonečná, jo. Tak, a tady se vrhnu na druhý patro. No asi bych to mohl zjednodušit, ale radši tam dělám to nekonečnou. Zase naplním kyblíky. Si mohu dělat ještě víc, nebo... Počkej. Neexistuje nějaký není tady nějaký bucket. Jasně, aha, no. Taková tam není třeba nějaký, který by odnesl víc vody. Tak, teď jsem to teďkom položil. To položil někam, takže to hodíme třeba sem. Pak třeba sem. Pak třeba sem. Pak třeba sem. Pak třeba sem. Co to je tady? Sem. To nějak divně teče. Třeba nekonečno by jsem ty utvořila. Nebo bych to rozhodl jenom nahoru, vykašlal se na to. Ale to rozhodl jenom nahoru, vykašlu se na to. To podle mě bude fungovat normálně. No, nebo to tam, já nevím, to nějak naprskám. Vidím. Takže rychle zpátky, kam teď jsem, takhle to patro. Tak. A tak. Tak a ještě poslední. To bude všechno. Tam ne všechno, ale bude to... ta hora bude všechno. Co? Je, pane bože. Tak. Jdeme na se naplnit. Tak, budeme zase naplnit. A poslední už nám zbývá, OK. Já už můžu zničit tohle. Šáhneš tam, super. Tak dám to ještě semka, ještě se dojdu pro další. Tak, to už by mělo stačit. Pak tam dám teda tu vodní elektrárny 4 a kabel a by to mělo být všechno. Tak, tady chci, aby to bylo aspoň. Tak. Teď už se mi to asi neutvoří nějak nekonečná voda, nebo ještě jo? Už asi ne. Třeba bych takhle. Tak se prostě neutvoří, no. A to je dobrý, takhle. Takže jo, takže teď si potřebuji vyrobit 4 watermill. Ty se dělají jak? Watermill tady. Takže mám dřevo a generátor a ten se dělá... Chci dělat 4, takže je to... Počkej, já chci dělat 4 nebo 3?
Chci dělat 4, takže 16 refined iron. 16 refined iron. No, to je jedno. A pak jsem potřeboval 4 baterie. Takže, jo, to mi vlastně neukáže, když je nabitá, takže 4 baterie. To potřebuju 4 baterie, takže tiny, kabely a redstone. Kabely mám nějaký. Tady mám jednu, takže už jenom 3. Redstone. Mám nějaký kabely ještě. Už asi ne. OK, vyrobíme, nevadí, tak. Tak. Kopru mám málo jedinýho, no. Že to co kam jdu zase. Potřebuji vyrobit. Asi to sem hodím, tak. Takhle, ať už máme rovnou víc. Tady ty mi vždycky scházejí. Tak měl by to vyzbít přesně, ne, takhle mi zbylo, nevadí. No, takže to mám, a co jsem ještě potřeboval? Ještě tyny, tak těch mám hodně. Tak. Ježišmarja, kde to zase dělám. A tam uložený tady. Takže si udělám ty baterky, to se dělalo takhle a nahoru kablík. Jo, a kolik jsem jich potřeboval? Udělám jsem jich radši víc o něco. Dáme si jich 16, 7, no, tak. Dáme si jich tolik. OK, a teď potřebuju ještě skok na ten watermill. Takže to mám, takže už jenom iron furnace. Abych ušetřil, tak dělám to nejdřív z tohle, pak ušetřím nějaký železo a to jsem třeba 4. Okay, tak naplácám. Dobrý, 4, 2, 3, 4. Prostě nespojí, jo, dobrý. Tak a teď potřebuji kolem toho dát iron. Takhle, je to přesně takhle. Tak a jak se teďkon dělal? Takhle. A nahoru ty baterky. 4 generátory. A pak jsem potřeboval ještě dřevo, to ještě nějaký mám. Potřeboval jsem styky, myslím, že 4, takže takhle. A jak to bylo přesně, ještě zkouknu. Jo. To už je pohoda. Tak. Teď nevím, jestli to bylo dole nebo ve prostřed. Jo, oni se vyrábějí po 2. Tak to si můžu dělat double elektrárnu potom. A tak. Jak si dělám ty 4, no. To už nějak jde. Já jsem se ještě nekoukal. A pak ještě tak udělám, no. Teď je tam potřebuju usadit. Já tam rovnou si vemu kabel. Myslím, že z ten kabelu jsem někde četl, že to je dobrý. Ten myslím, že ještě mám ale nějaký. 7, aha, no tak to je málo. Tak, takže tin tady. Myslím, že dáme zatím 9. Když se vyrábí, myslím, že po 6 nebo po kolika. Po 9 dokonce, tak to je pohoda. 34 bude stačit. Tak je tam jdem dát. Doufám, že to nevadí, že to není ta voda teda stojatá. Že tady jsou prostě ty proudy. Asi tím líp možná i. Tak. Teď jak to bylo, jasně. Teď tam budu tam muset skočit. Asi jo. Tak. Dáme to třeba. Počkej, ale jestli jsem to měl ještě udělat větší o jedno. Asi jo. Tak to bude hnedka. To jenom prodloužím. Já už nevím jak dlouho, tak můžu natáčet. A nechtěl bych, aby to bylo tak dlouhý.
radši se naplním kyblíky, kdyby náhodou, abych se nemusel se vracet. Ježíš. Dobrý. Tak to bude rychlý, protože já tam jenom naplácám vedle toho znova skla a tady ty původní rozbiju. To bude hned. Sklo má jedno MCčko, takže to nemusím šetřit. Tak, ještě tak. OK. Tak. Tady to akorát rozbiju. Počkej, není to rychlejší s tímhle? Asi jo. Tady ten už je ten. No, ještě jeden, dobrý. Tak, a kde to vlastně bude? Chtěl ještě jednu na dílku, ale když to udělám na dílku, teď jsem to seklo. Když to udělám na dílku, tak to bude vlastně tady, takže už tam rovnou dám. Tam načeho jedno do vzduchu. Tak. Ty otrměly vlastně budou tady. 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 A tady. OK. A ty kabely vlastně povést tudy. A teď to ještě rozbiju. Kde seš tady? Dobrý. Teď vyplavu, dám tam tu vodu a vlastně ještě, nebo ještě budu muset prodloužit tuhle stranu, protože tady ten namáček musí na tom skla a to nevím. Myslím, že musí mít přístup ze všech stran. Takže to ještě naplácám sem. Takhle. OK. Tady jsem zapomněl. Tak. Tady to rozbiju, takže tam ještě budu muset skočit. Tak. Pojedem takhle. Tak. Super. A teď potřebuju vodu dát takhle. Taky někde jde trochu třeba níž. Teď v tom rohu. Takhle. Teď už bych to měl mít, takže já to navedu. Tím jenom dočasně toho MFčka, nebo já si vedem rychle nějaký ten. Si vedem rychle bedbox. Teda doufám, že není složitý. Jestli je, tak na to kašlu. Jo, dobrý, není. Jenom na zkoušku, jestli to funguje. Třeba, kam jsem si dal ty baterie? Ještě jsem si udělal víc. Lak. Dobrý. To není... No to není... No, já jsem si dal do projekt. Ne, nedal. Mám je u sebe, OK. Takhle to bylo. A kabel, ten mám tady. Takhle to bylo. A ještě se kouknu. Jasně. Takhle. Bedbox. A teď by mi už to mělo nabět. Podle toho, jak jsem koukal. Super, ale to pomalý hodně. No, já fakt vymyslím pak nějakou double, že bych udělal vlastně, nebo víc prostě, že bych to takhle prodloužil, bylo by to obrovská vodní elektrárna. Třeba mimo záznam, nebo na to už je jedno. A tak super, nabíjí se. No potom to někam napojím a to už se ale udělá, takže to bylo asi konec tohohle videa. Teď do příště zase něco vymyslím. Tak to bylo asi všechno, tak čus.